Tak já vás zdravím u dalšího tutoriálu pro 3D Studio Max. Ukážeme si konečně teda, jak ten text nasvítit na ten slibovaný ocelový vzhled. Takže jinak proč tak dlouho jsem čekal s tím tutoriálem, já jsem s ním ani jak nečekal. Snažil jsem se udělat už hnedka po těch předchozích, akorát jsem prostě hledal celou dobu cestu, jak to nejrychlejc nasvítit, což protože světla tam alespoň pro mě jsou hrozný problémy, takže kolikrát se sám s tím prostě pářu třeba půl hodiny, než ty světla dobře rozmístím, různě nastavím a podobně, takže pro někoho se to zdá možná lehký, někdo třeba kdo dělá v cinemě, tak tam prostě práskne jedno světlo z vrchu a má to všechno osvícený dobře. Tady to je trošku, si myslím, že jinak. Takže jak to teda nasvítit? Jinak v první řadě je potřeba říct, že když chcete udělat nějaký vzhled v tom 3D programu, tak to jde víc. Možnost má buď, dejme tomu, že tam dáte nějakou klasickou barvu, jednobarevnou prostě, že si namícháte nebo upravíte tu barvu. Si berete prostě třeba z takovýhle barvy, jo. Tady si měníte barvu jinak. Teď když to prostě vyrendrujete, tak už to má samozřejmě jiný vzhled. Takže buď tímhle, a pak je tady Material Editor, který je potřeba si určitě otevřít. Najdete ho buď takhle přes panel Rendering, Material Editor a ten, my chceme ten kompaktní Material Editor, jinak ten Slate. Ten vypadá takhle, to už je trošku pro profíky. Tady už je samozřejmě na práci úplně o něčem jiným, takže takhle vypadá Material Editor, nevšímejte si tady těch jinak barevných koulí, než jsou tady tyhle ty tři, budete tam mít jenom ty šedý. Já už jsem tady jenom měl z předchozích nějakých projektů nějaký materiály nachystaný, nebo oni se většinou ty materiály překopírujou, když pracujete třeba v jeden den na několika projektech, tak se tam kolikrát i světla nastaví stejně a podobně, jo, takže tohle je teda Material Editor, kde si normálně ze složky nějaký nebo z čehokoliv přesunete takhle na tu kouli nějaký obrázek nebo i video jde určitě asi, nebo ještě jsem to neskoušel. A ten si tady upravujete, já nevím, co se s tím dá všechno dělat, a pak si ho takhle přenášíte na nějaký ten 3D objekt. Takže když já jsem si tady naimportoval nějakou takovouhle texturu, tak ho tam přetáhnu. Když si to vyrendru, tak to vypadá zhruba takhle. Jo, bez žádného světla, jenom čistě pomocí nějaký textury. Jo, prostě tady mám třeba takovou texturu snímku rentgenu, jo, takže takovýhle prostě různý varianty se dají. Jenom si najít nějaký šikovný textury. Tady třeba takovýhle celkem, jo. Různých takových textur, to používám teďka jenom kovový, jo, většinou, takže samozřejmě se dá použít jiný typy textur. No, a jinak se tady dá, jak jsem říkal, i namíchat nějaká svoje barva, a tu my právě použijeme pro to, aby jsme se naučili něco a aby jsme získali ten 3D vzhled. Takže první, co uděláme, je, že tady nejdřív ten, vybereme si tenhle teda z kraje hnedka a rovnou si ho přetáhněte na ten text. Když si to vyrendrujete, tak se nic nestalo, má to prostě jenom tu barvu toho materiálu. A jakmile už tam začnete měnit, tak se mění samozřejmě i v tým okně všechno, takže když si tady zvedneme ten specul level, který to zesvětlí takhle, zvedneme si ho někde kolem hranice 100 a dáme si i glossiness nahoru zhruba kolem nějakých 70. Teď když se na to podíváte, tak to bude o trošku vypadat jinak, je tam trošku lesklejší vzhled. A když si teďka přepneme tady z toho blind na metal, tak nám to úplně stmavne a dostane to takovej ten metalový brush. On ani se teďka nepůjde vidět, protože je to fakt tmavý. Je to kvůli tomu, že mám tuhle hodnotu hodně nahoře.
že když si to vyrendruju, tak už mám třeba takový hra, takový mírně metalový text, mírně takovou šedou ocel. Takže tímhle se to dá všecko tady upravovat. Nechám to právě schválně tmavý, protože budeme na to trošku svítit a ono to udělá všechno svoje, pak to vysvětlím. Takže světla najdeme tady pod tím Create, tady ta ikona světla, takže klikneme na světla. Vy tady budete mít fotometrik, tak si překliknete na standard. Budeme používat tyhle dvě světla, doufám, že se mi to podaří. Nasvítit to zase tady ten tutoriál nebudu dělat na poštvrtý. Takže klikneme si na ten freeze put, nebo nejdřív si oddalte to okno, takhle, nebo ani nemusíte. Klikněte si na ten freeze put a jakmile už teďka kliknete, tak už tvoříte, jo, takže pozor. Takže kliknout, držet a dokud táhnout dolů myší, dokud se vám tady nějaký nevytvoří takový světlo, bude to taková lampa, jako kdyby takový stan to vypadá. Tak a vy si vyberete nějaký okno, v kterým to budete chtít posouvat to světlo, protože není úplně ideálně. Musíme ho posunout samozřejmě takhle na ten text, čímž už vidíte, jak jsme to osvětlili. Když vám něco zmizne, tak to určitě najdete v jiném náhledu, takže posuneme ho takhle přesně doprostřed toho textu zatím. On nebude ho vprostřed, my ho posuneme zhruba na vzdálenost tuhle, jo, ještě to můžeme klidně takhle zvednout samozřejmě nahoru. Takhle. Teď to můžeme úplně s přehledem posunout třeba na kraj ten text, ale nemusíme. Tak. Teď, když si to vyrendrujeme, tak vidíte, že to je pořád dost tmavý, ale už to má trošku jinčí vzhled. Tak. My si buď můžeme teďka pohrát s intenzitou tohohle světla, takže když najdete, označíte si to světlo, najdete tady do modifikátoru, do modify listu, ne do modify listu, ale to je prostě tady modify, nějaký panel, kde máte prostě různé informace, různé nastavení toho objektu, který jste měli, to znamená nějakého světla, nějakého třeba textu, já nevím čeho všeho, takže prostě to, co si označíte a chcete v tom upravit nějaký parametry, které jste už tam dali, třeba nějaký efekty a podobně, tak všechno tady přes ten modify. Takže vidíte, že tady mám freeze put napsaný, to znamená, že mám označený tohle světlo, tady mám už nějaký parametry, tady si můžu přeměnit typ toho světla. Nás bude zajímat ta intenzita, takže tady vidíte intenzitu. Můžeme klidně přisvětlit, ale myslím, že to není až tak nutný, protože my to doladíme jinýma světlama. Jinak pokud byste chtěli zapnout jako kdyby stíny, tak ty zapnete. Měly by tady doufám být někde. Já jsem v bevelu, jo. Já jsem kliku pryč, takže světlo a máte tady k shadow, když dáte on. My sice nemáme kam jako kdyby prolínat tu šeď, nemáme tam pod tím žádný pozadí, takže to teďka nemá ani smysl a ani se s tím nebudeme zabývat teďka. Takže my najdeme ještě do těch zpátky do těch světel a klikneme si na ty omny světla a jo, a ještě si takhle přiblížíme ten text tady v tom front view a klikneme si na to omny světlo a klikneme v tom front view semka do tohohle panelu, do tohohle náhledového okna a přesně doprostřed toho textu. Proč klikám sem, ale ne sem? Je to kvůli tomu, protože když bych klikl sem, tak se mi to světlo vytvoří někde v prostoru, třeba daleko od toho textu, jo. Když kliknu do toho frontu, tak se mi to všecko, ty světla, takhle vytvoří v jedné rovině. Vidíte to tady. Když bych já, nevím, zkusil teďka právě klikat sem, tak vidíte, kde ty světla všude mám. Jo? Takže v tomhle to je dobrý. Tak. A my si ten. Proč jsem tam dával ty omny světla? Je to kvůli tomu, protože když to zase teďka smažu, tak vidíte, že nemám nasvícený vůbec ty vnitřky toho textu a celkově ani ten text. Takže on nám jednak nasvítí ty vnitřky,
těch hran, toho textu a jednak nám už doladí i celkově ten vzhled. Takže zase to on vysvětlo, já jsem ho smazal, takže doprostřed zatím. Dvojitý V pro posun a posuňte ho teďka tady, jak vidíte, že si osvětluju tu trojku, čímž vidíte, že už máme teďka osvětlený ty hrany, ale jenom z téhle strany, musíme to sami udělat i na druhý, takže když teďka půjdem, jo, jinak pro ukázku si to i vyrenderujete, jo, mám špatný náhled, takže vždycky si musíte kliknout do toho náhledového okna, který chcete vyrenderovat, takže teďka už vidíte, že to samozřejmě chytlo už jiný vzhled úplně. Ještě si to můžeme malinko posunout dál od toho textu, aby byla ta hrana té trojky nasvícená celá. Takže prdele jsem zase někde jinde. Takhle. To už je trošku lepší. Tak. Teď když se přesuneme takhle, tak vidíte opravdu, že jsme nasvítili jenom tu jednu stranu, takže to samý musíme udělat s druhou, takže klikneme na to světlo, tady, když podržíte Shift a posunete, tak se vám automaticky vytvoří duplikát, ne duplikát, to se vás teprve teďka zeptá, takže když to pustíte, tak se vás to zeptá, jestli chcete kopii, to znamená, bude to vyloženě jenom kopie, a když tam něco změníte, tak se to neodrazí na těch předešlých nebo na těch světlech, ze kterých se to skopírovali. Když dáte instance, tak to je pravý opak, to znamená, změníte něco na tomhle světle a ono se to změní i na tom druhém, jo. To samý naopak. Takže dejte kopii, pokud nechcete dělat stejný světla. Ještě si to trošku posuneme, jak vidíte, aby jsme měli osvětlený celý. Takže takhle. Když si dáme teďka zase to vyrendrujeme. Ty vole, se poseru. Jsem zase kliknul do jiného oka. Takže takhle, tak už tady máme takovejhle 3D vzhled, 3D text, metalový vzhled. No a teď už stačí klidně hejbat s intenzitou toho světla, trošku hýbat třeba v prostoru, ale s těma světlama bych moc nehýbal. Maximálně zkusil zase snížit tu intenzitu, která je tady. Takže takhle mírně. Mírně usrazit dolů, aby to nebylo úplně přesvícený. A teďka, když si najdete zpátky do toho materiál editoru a budete teďka hýbat, jo, já vám to ještě ukážu, jak to vypadá, takže takhle to vypadá teďka. Já si ještě najdu já si najdu na tuhle stranu, to se mi líbí víc, takže takhle to vypadá odsud. A teď když já, hej, klikněte si na ten materiál a když já teďka půjdu nahoru, tak to stmavím, ale zase získám ten trošku metalovější vzhled. Teďka vidíte, ale zase musíte na druhou stranu přidat víc světel, jo? Takže to už si musíte každý doladit, nebo naopak, když to snížíte, tak to zase bude vypadat úplně jinak, jo. Takže s tím už si musíte každý pohrát. V podstatě jde o to rozmístit světla, hrát si s intenzitou nebo s počtem těch světel a svítí to ze spodu, z vrchu, podle toho, jak chcete. Prostě jo, teď když se podíváme třeba ze zhledu, ale ze zhledu by to teoreticky nasvícený být mělo. Jo, je to. Jo, když se podíváme třeba takhle, tak je to nasvícení si myslím, že v celku dobře, jednak protože je tam to světlo i z vrchu. Jinak třeba ve filmech to funguje tak, že jsou zvlášť lidi, kteří modelují, pak jsou zvlášť lidi, kteří dělají rigy, pak jsou zvlášť lidi, kteří animují, pak jsou zvlášť lidi, kteří to celý nasvětlí, takže o to jde. Protože každý většinou prostě ten 3D grafik neumí všechno dobře. Jsou právě proto různý takový obory. Takže jsem chtěl říct, že prostě každý všechno nemusí umět. To světlo je fakt taková zapeklitá věc. Takže doufám, že jsem vám něco vysvětlil, že už se s tím teďka poradíme, že už si s tím teďka poradíte sami a přeji hodně štěstí a budu se na vás těšit do dalšího tutoriálu.